Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu V souvislostech. Dnes přijal naše pozvání hlavní epidemiolog Institutu klinické a experimentální medicíny, člen expertní platformy CoronaNERV20, Petr Smejkal. Dobrý den. Dobrý den. Teď v posledních dnech, alespoň tomu tak teď je, překonává počet pozitivně testovaných na COVID-19 2000. Je to důvod k panice? Jsme někde, kde už je napováženou být? No, není to důvod k panice, ale je to důvod k tomu, aby jsme o tom začali vážně přemýšlet a ne to pořád zlehčovat tu situaci. Může se stát, že na konci září tady budou 10 000 a i když se nám stále tvrdí, že to jsou jenom ty pozitivní a jsou asymptomatičtí, tak si asi těžko už se budeme divit, že nám stoupají ty hospitalizovaní a ty kriticky nemocní. 10 000 denně, myslíte? Těch pozitivních, já myslím, že se tam dostaneme na konci září. Tak teď dneska máte 2 000, že jo? Možná i víc, jako testujete. No to taky souvisí s tím testováním, v tom mají pravdu. Čím víc testujete, tím víc odhalíte těch asymptomatických přenašečů. Když jsme u těch pojmů, tak možná je v tom opravdu zmatek. Říká se, alespoň jsem to slyšela i z úst hygieniků, že, nebo hygieniček, že když je někdo pozitivně testovaný, tak to ještě neznamená, že je nemocný a neměli bychom ho tak vnímat. Je to tak? No to jo, ale může to znamenat, což právě vždycky zdůrazňujeme, v tomhle se ta onemocnění liší od chřipky, může to znamenat, že je vysoce nakažlivý. On o tom vůbec neví, vůbec nemá žádné příznaky, ani se do toho symptomatického, jak my tomu říkáme, stádia nedostane. Tedy kdy už je nám špatně. Kdy už je mu špatně, přesně tak, děkuju. Ale už může vylučovat srovnatelně vysoké virovou nálož toho viru, jako ten, které ten příznaky má. A v tom je právě důležitost té roušky, protože u té chřipky to je velmi krátkou dobu, než pocítíte, že máte chřipku, kdy začnete ten virus vylučovat. Tady to jsou 2 dny, kdy běháte po světě, je vám úplně dobře a můžete nakazit hodně lidí. Je tedy důvod být spíš obezřetnější ke COVID-19, protože má relativně dlouhé období, kdy sice už jsme nakažliví, ale nevíme o tom? Nebo protože někdo říká ano, nevíme o tom, tak to není zas tak vážné? Tohle víme. Tohle zrovna víme. Na tohle už jsou dobré studie. Dokonce se uvádí, že to nejsou 2 dny, jsou to 2 dny a 3 desetiny dne, abychom byli úplně exaktní, kdy skutečně vylučujete velké množství viru a vůbec nevíte, že jste nemocný. V tom je jedna zrádnost. Druhá zrádnost toho koronaviru, v čem nám může zatížit ten zdravotní systém, je, že ty vážně nemocní jsou vážně nemocnými 14 dnů. Může to být i u chřipky, pokud dostanete ještě nějakou bakteriální komplikaci k té chřipky, tak taky můžete i na tom ventilátoru i v té nemocnici být dlouho. Tady opravdu se nám to potvrzuje, že ty vážně nemocní 14 dnů v té nemocnici stráví. I na tom ventilátoru, pokud a stále jsou nakažliví celou tu dobu? Tak to už je jiná věc. Pokud vás zaintubují a jste na ventilátoru, tak přece jenom se k němu okolí chová jinak. Ano. Správně. A plus tak. To okolí k vám chová jinak, protože víte, že jste pozitivní. Vy jste řekl, že a i když samozřejmě není naším cílem šířit paniku, by to mohly být i 1000 denně, které zaznamenáme jako pozitivně testované. Je nějaká šance se teď v polovině září vyhnout takovému scénáři do konce měsíce? Je. A ta šance rozhodně je v tom, do jaké míry se tomu vyhneme, to nevím, ale je rozhodně šance vždycky tu, jak my říkáme, tu křivku sploštit. To už snad myslíme taky asi termín, který už běhá, promořenost, vlna, sploštění křivky. To znamená snížit ten nárůst toho počtu nakažených na nějakou akceptabilní úroveň, aby nám nezatížil ten zdravotní systém. O to vlastně jde už na začátku, to jsme říkali. Jestli je ještě čas k tomuhle. Já myslím, že ano. Ale musíme začít opravdu každý z nás od sebe a ne prostě pořád vinit někoho jiného, nadávat na vládu a pak prostě se chovat nezodpovědně. To znamená ty roušky, ty rozestupy a to mytí rukou už bychom si měli prostě tak důkladně zapamatovat, že na to vlastně budeme myslet celý den a nejenom v práci a večer půjdeme někam. Není v tom ale zmatek pro lidi, kteří sledují různé informační zdroje a také zažili konec jara, kdy vláda slavnostně ohlásila, že v podstatě je konec pandemie, dokonce se to slavilo. Tak jestli není až třeba pochopitelná určitá skepse k těm preventivním opatřením, jako jsou roušky? Určitě. Já myslím, že ta skepse je tady, protože za prvé lidé nezažili to, co zažili v jiných zemích, takže zkušenost, jak víme, není dost dobře přenositelná. Pokud opravdu něco nezažijete na vlastní kůži, tak tomu nevěříte, zvlášť ty špatné věci.
Druhá věc ano, je, že jsme slavili příliš brzy, že jsme rozvolnili vlastně všechno. Jsou země, kde u nějakých těch opatření zůstaly. Vím, že Němci ty kluby vlastně omezili dost výrazně přes léto. V těch zemích se stále nosily roušky. Lidé nadávali, ale ta dlouhodobá strategie udržení se asi vyplatí, protože je horší něco zavést, rušit. Způsobíte větší zmatek v hlavách lidí, než když prostě i to sebe víc nepopulární nařízení jednou zavedete a po několik měsíců z něho neustoupíte, protože lidé si zvyknou. Je mýtus říkat, že rouška vám nějak škodí na zdraví nebo něco takového. Může způsobovat třeba, jak se také píše na sociálních sítích, ekzémy nebo otravu třeba oxidem uhličitým. Také jsem četla tu teorii, není tak stará, ale objevuje se na internetu. Ano. Jasně, ono těch mýtů je hodně a bohužel lidé jim věří, žijeme v té době, které říkáme postfaktická, že těch mýtů je hodně a hlavně se rychle šíří, stejně tak rychle jako ten virus. Takže lidé si přečtou cokoliv, to víme i už dlouho v infektologii, o očkování je těch mýtů taky spousta a nějak jako se šíří velmi rychle. Za jak dlouho se můžou projevit opatření, o kterých mluvíme? To jsou hlavně ta 3R, ta už by měla být docela mediálně známá, roušky, rozestupy a také mytí rukou. Když je teď většina lidí začne používat na těch číslech pozitivně testovaný, kdyby to mělo začít klesat? Když je valná většina lidí začne používat, což je právě ten otazník, protože lidské chování je to, co vlastně do těch modelů nezadáte, tak za 14 dní až 3 neděle bychom měli vidět, že se nám ta křivka toho strmého nárůstu začne zaoblovat. Víme už o covidu něco víc, než jsme věděli na jaře. Třeba to, jak je nebezpečný koronavirus nového typu, nebo jak ho léčit efektivněji? Tak to, co víme s téměř s jistotou, je, že je tam významný ten bezpříznakový přenos dvoudenní, že smrtnost je stále vyšší než u chřipky, i u té těžké chřipky 2009, té, čemu jsme říkali prasečí chřipka, že to je stále nad 1%. Možná, že někomu se to nebude zdá hodně, ale jestli vám jeden člověk ze 100 umře na nějakou nemoc, tak je to skutečně vážná věc. A u té chřipky je ta smrtnost nižší. A vemte si, že i tu chřipku vlastně my kolikrát spoustu těch lidí nezdiagnostikujeme, že se netestují na tu chřipku, takže možná, že to ještě nižší u té chřipky. Či tohle víme taky. Víme, že ta doba té nemocnosti je delší, že to je těch 14 dní, pokud je někdo vážně nemocný. Víme, že lék Remdesivir, kterým léčíme ty těžké případy, zmírní průběh té choroby, ale není to lék, který by vyléčil všechny. Víme, že ještě máme dexametazon, což je steroid, který jsme ale používali v kritických stavech u těch těžce nemocných u syndromu, kterému říkáme ARDS, těžkému plicnímu postižení i u jiných chorob, čili to není specifická léčba. A to je vlastně všechno, co máme. Bohužel víme i to, že ta plazma, o které se tady hodně mluví, sice neuškodí a možná trochu pomůže, ale zdaleka se to nerovná tomu efektu remdesiviru. Víme, že nemáme vakcínu a že ji pravděpodobně nebudeme mít až do, já bych si tipnul, jara příštího roku. Že to jsou hodně optimistické scénáře, že už prostě v Čechách bude do konce roku. Ani v těch Spojených státech nebude do konce roku. No, co ještě víme? Že to je převážně kapénková infekce s tím potenciálem přenášet se vzdušně, což znamená, to znamená nejenom na ty 2 metry, ale když někdo foukne, někdo zaspívá, tak ten virus se může rozletět. To taky víme. No, takže... A neslábne? Také se o tom mluvilo ano. Poslední dobou. Já jsem o tom mluvil, musím sebekriticky říct. Víte, to je pohled toho klinika se trošku liší od pohled těch vědců. Ti vědci, kteří ten virus studují a studují ten jeho genom a tu strukturu DNA, říkají, že se tam v podstatě změnilo velmi málo, že to je v podstatě identický virus, že k žádným velkým mutacím toho viru nedošlo. A nám kliniků se možná zdálo v létě, že ten virus je slabší, ale už asi víme, a to jsem zapomněl říct, to je dost podstatná věc, že hodně těch věcí s tím virem souvisí s virovou náloží, kterou toho člověka nakazíte nebo kterou ten člověk dostane. To znamená, v létě pravděpodobně ten průběh byl slabší, nebo zdálo se, že ten virus slábnul proto, že ty virové nálože, kterými se ty nemocní nakazili, byly menší, protože to bylo venku. A ne uvnitř. A nebyla taková vlhkost, taková zima? Vemte si, že i víme také, jak jsme si mysleli, že to je sezónní záležitost, jako je chřipka, kdy bude chlad. Indie, Ekvador jsou země, které opravdu nemůžeme říct, že to jsou nějak, že mají nějaké chladné období a rozjede se tam ten virus úplně stejně. Čili ten mezilidský kontakt je úplně to zásadní, co u toho viru je, a ne to počasí. A ty fyzikální vlivy, že to je skutečně ta vzdálenost a ty kapénky.
Víme také, že jsou mezi námi velmi pravděpodobně takzvaní superpřenašeči, kteří přenášejí velkou virovou dávku toho viru, proto se taky lidé často diví, hele, já mám i kamaráda, který v rodině onemocnil on a jedna jeho z dcer a jeho manželka a byl hodně nemocný, čili asi předpokládáme, že měl vysokou virovou nálož a jeho manželka a druhá dcera neonemocnili. Čili zase asi ta virová nálož nebyla tak velká, a pak máte ty asymptomatické bezpříznakové, kdy mám jiného známého, ale známe to i z literatury, který říkal, kohokoliv jsem v těch dvou dnech předtím, než jsem zpříznakovatel potkal, ten byl pozitivní. Takže že je to hodně variabilní, ten průběh nemoci, a že ta variabilita v té nakažlivosti asi souvisí s tím, kolik toho viru vlastně dostanete. A my tak i chceme, aby se vlastně i ty laboratoře, aby ta laboratoř aspoň přibližně vyjádřila, jaké množství toho viru ten člověk v nosohltanu má. My to třeba v IKEMu děláme a závisí to samozřejmě zase na tom, jakým způsobem toho člověka odeberete, jak kdo to dělá. Vyjadřovala, protože to souvisí s průběhem nemoci. Když jsme u testování, tak se také objevují výzvy například z úst i ministra zdravotnictví, že by se neměli nechat testovat lidé, kteří jsou zdraví a dělají to třeba z preventivních důvodů, že je to zbytečné zahlcování systému. Myslíte si, že je to problém? Tak zase do určité míry má určitě pravdu. Je spousta lidí, slyšel jsem o tom, kteří prostě chtějí na večírek nebo chtějí jít z večírku, tak se nechají otestovat, aby věděli, že teda tak a ty potom blokují ty... Ale to jsou samopláci. To jsou samopláci. Takže je to něco tak. Stojí. Je to přesně tak. A možná, že by takovýhle lidi to mělo stát i víc. Čili asi těmhletěm lidem to opravdu odrazovat je pravda, protože ta kapacita je omezená a primárně by se měli testovat ti, co mají příznaky. No jo, nicméně vzhledem k tomu, co jsem říkal předtím, že za prvé přichází podzim a ty příznakový budeme vlastně skoro všichni, protože kdo v podzimních měsících nesmrká, nekýchá. Ty děti, které jsou poslané ze škol, protože kýchnou naprosto správně, protože by to mohl být koronavirus, by určitě měly být otestovány, aby se vědělo, jestli se mohou vrátit do třídy nebo ne. Ti kontakti těch příznakových v té době těch dvou dnů zpátky by také měly být otestováni. Čili obecně stále myslím, že v tom testování jsme trošku pozadu. Je to správná výzva, jo, zneužívá se to, ale se odsáď pocáď, jako nebudeme jenom říkat... Šetřit na něčem, co by nás mohlo stát potom víc. Přesně tak, co vlastně do čehož investice by se mohla velmi vyplatit tím, že bychom věděli, kdo tu nemoc má a pustili třeba konkrétně toho žáka zpátky do školy. Vy jste epidemiologem v Institutu klinické a experimentální medicíny v pražském IKEMu, to už jsem řekla, takže znáte určitě situaci tam a teď se ptám na kapacity, na naplněnost, jestli přibývá nemocných a jestli máte i třeba účinnou koordinaci ze strany ministerstva zdravotnictví, abyste věděli, jak jsou na tom jiné nemocnice, abyste věděli, jestli je nutné navyšovat kapacity a jak se připravovat. Tohle nás trápí od začátku, jak si to sdílení těch dat, bych řekl, že trochu vázne. Posunulo se to. JIPy a jednotky intenzivní péče díky teda systému, myslím, pana profesora Černého, si sdílí ty informace, nebo je možné vědět, kolik, kde je naplnění JIPových lůžek a ventilační kapacity. Mě třeba trápí, že já nedostanu do IKEMu i ty informace o těch ostatních hospitalizovaných, ne o těch kriticky nemocných. Protože když někoho přijímáme, překládáme do nemocnice, tak bychom asi měli vědět, zdali ta nemocnice je hodně naplněná, abychom jí nepřidělali práci, nebo abych vůbec věděl, jaká je epidemiologická situace v té nemocnici. Abych si třeba řekl, z téhle nemocnice, když přichází pacient, tak ho otestujeme, abychom věděli. My už teďka budeme muset stejně testovat zase všechny ty pacienty. Čili tohle trochu chybí. Slyšel jsem tohle, bohužel já k tomu nemám data, ale zase mi někdo říkal, že třeba v některých krajích to funguje, protože krajské hygienické stanice, které tu informaci mají, tak to s těmi nemocnicemi sdílí. Čili abych nepředbíhal, já zítra ráno zrovna si chci jako zavolat na hygienickou stanici Prahy, pokud tyhle informace jsou o jiných pražských špitálech, že bychom je rádi měli také my v IKEMu. Ale je možné, my jsme trošku specifická nemocnice, my máme opravdu jako transplant centrum, diabetické centrum a kardiocentrum, což jsou zvláštní pacienti, proto my jsme taky neměli moc nakažených, protože to jsou pacienti, kteří opravdu tu situaci vždycky brali vážně. Ale stejně nás to zajímá, ta situace okolních nemocnic při takovémhle
růstu. A to propojení, a slyším to i od jiných kolegů, že opravdu to propojení těch nemocnic, abychom měli data, abychom právě jeden druhého nezatěžovali a mohli ty, a to, protože my toho pacienta musíme přeložit tam, kde je volno, tam, kde na to mají kapacity. Pořád vázne. Premiér Andrej Babiš ujišťuje, nebo alespoň uklidňuje veřejnost, že by neměla se bát příliš, protože ta smrtnost, jak vy jste řekl, tedy ta aktuální, není vysoká, že tolik lidí na COVID-19 neumírá, že to je přesně to číslo, na které bychom se měli dívat. A zajímá mě tedy, jestli máte informace z těch okolních nemocnic, alespoň nějaké, jestli těch závažných případů přibývá, a nebo jestli máme pořád žít v té informaci, že i když přibývá těch pozitivně testovaných, tak těch vážných příliš ne. Zase to má několik rozměrů. Tak smrtnost je rozhodně vyšší než u chřipky. Ta smrtnost se sice snižuje, ano, tím, že testujeme víc lidí, ale pokud máte smrtnost toho onemocnění nad 1%, je to pořád hodně, takže je to vážné onemocnění. Pokud takovému onemocnění můžeme předcházet, je to jedině dobře. Druhá věc, ta kapacita, on se říkalo dřív obložnost, jo, takový hrozný termín. Ta kapacita zahlcení nebo hospitalizací těch covidových pacientů v těch nemocnicích stoupá. To ukazují i ta čísla. Nestoupá nijak dramaticky. Stoupá se zpožděním a samozřejmě ten systém to zvládne. A víme dobře, že nebo měl by to zvládnout. A to z toho důvodu, že těch lůžek a těch přístrojů je hodně. Tady je hodně jipových lůžek v České republice, víc než i v západoevropských zemích. Ale nemáme jenom covid. Ale přesně tak, nemáme jenom covid. A druhá věc je tím hrdlem lahve, tím bottleneck, jak říkají anglosasové, nejsou ani ty přístroje, jsou to ty sestřičky a ty lékaři, kteří tam pracují. Ti víme, že kvůli sestrám se i zavíraly oddělení v poslední době. To souvisí obecně se zdravotnictvím a jeho problémy, které se datují už já nevím kolik let zpátky. Že nám utíkají lékaři do zahraničí a sestry především. Čili problémy by mohly být i sestry. A další věc je, že ty jipy, ono to číslo v Čechách těch jipových lůžek, možná některé se trošku zavádějící, protože tady jsou anestezologické resuscitační oddělení, to čemu na západě říkají centrální jipy, kde by vlastně se ta péče měla směřovat. Ale my máme ještě z minula takzvané oborové jipy, což myslím, že ten trend světový ukazuje, že asi dlouho už nebudou, ale stále se drží. To znamená, abych to vysvětlil, infekční oddělení má svoji jednotku intenzivní péče, neurologie má svoji jednotku intenzivní péče. A všude potřebujete lidi. Všude potřebujete lidi a tyhle ty oborové jednotky intenzivní péče kolikrát nemají ty specificky vyškolené jipové sestry, které jsou z toho ára, které jsou skutečně zkušené, které kolikrát musím říct, i když já sloužím na jipu, kolikrát to vědějí o tom ventilátoru víc než já, protože to dělají. Ty vám chybí v těch oborových jipech. Tam máte třeba sestru infekční, sestru oční, sestru. Čili jo, tohleto číslo, že máme hodně jipových lůžek, ale jaká máme lůžka a máme k ním personál. Rozhodně v tomhle jsme jako na tom dobře, ale já si vždycky říkám, proč už vůbec jako klademe takovouhle otázku, jako proč jako ten systém zatěžovat a zkoušet, jestli teda opravdu je dobré, absorbuje všechny ty covidový nemocný, když stále můžeme spíš dupnout do té prevence, do toho testování, do toho trasování, do roušek, do vysvětlování, proč je to důležitý, do vyvracení těch různých mýtů, protože to je přece lepší, než si říkat, no jo, tak to už se rozjelo, ale ono ty jipky nám to zvládnou. V poslední době se ale ve veřejném prostoru objevilo množství informací, některé vyloženě konspirační teorie, ale také mnoho lékařů nebo vědeckých pracovníků, ale jejich oborem rozhodně není infekční medicína, nejsou to epidemiologové a tak dále. Kde vlastně si vybírat zdroje, kterým můžeme věřit? Tak, za prvé, ano, asi někdo, kdo má větší zkušenost s oborem infekčního lékařství, epidemiologie, mikrobiologie, imunologie. I tohle každé z toho je trošku jiný obor, ale přece jenom se to pořád týká infekcí. Bych řekl, že o té nemoci bude vědět víc než zubař. Tím nic proti zubařům. Zase na druhou stranu musím říct, že třeba pan prorektor biochemik Konvalinka je člověk, kterého já rád si přečtu, protože o tom ví opravdu hodně. A je to biochemik. Takže neplatí to absolutně jako nic, ale přece jenom je lepší, že to je někdo, kdo má s tím oborem nějakou dlouholetou zkušenost. Pak je důležitá věc rozlišovat mezi těmi kliniky a těmi laboratorními, jaksi těmi vědci. Že? Já jsem třeba člověk infektolog, který léčí ty pacienty a fikem udělám nemocniční epidemiologie, což je takový už trošku nadstavbový obor.
Ale pak jsou imunologové, virologové, kteří vám zase hodně poví o tom viru, ale příliš o těch pacientech nevědí, protože prostě neléčí. Takže jsou lékaři, kteří léčí a lékaři, kteří neléčí. A to je zase ten úhel pohledu na tu problematiku je trošku jiný. No a pak jsou samozřejmě lidé, kteří si jaksi neustále něco myslí a třeba nemusí být ani z toho oboru a kteří prostě přicházejí s konspiračními teoriemi typu, že virus je umělý a že ho někdo vytvořil. A já si vždycky říkám, proč by to tak mělo být? Proč bychom spíš neměli věřit těm pravděpodobnějším věcem, když všechny tyhle ty, nebo valná většina těch virových epidemií přišla z Asie a tak dále a tak dále. Čili asi člověk, který má zkušenost, člověk, který cituje z literatury, nějakých hodnověrných zdrojů a nejenom z internetu, četl jsem na internetu, člověk, který pobýval aspoň nějakou dobu života třeba na zahraničních univerzitách. Možná ale stačí ještě zopakovat, že si to lidé nemusí dělat příliš složité, že pokud budou dodržovat tu prevenci, o které jsme mluvili, tak třeba ani na to nejhorší nedojde a nebudou se muset kvůli tomu stát odborníky na epidemiologii. Ano, ale když si vezmete, že vlastně už i ty roušky jsou zpochybňovány, kolikrát lidmi, kteří tráví velkou část svého života v rouškách a nikdy jim neublížili, tak už asi musíme začít u těch roušek. Je to zvláštní, ale vlastně i to mytí rukou, proč teda jako se nespochybňuje i to mytí rukou, když už od 19. století víme, že to pomáhá. Takže jo, bohužel taky žijeme v době, kdy člověk, jako jsou lidé, kteří spochybňují už úplně všechno, o čem si můžeme být jistí. Ale když zůstaneme u těch třech základních věcí, tak nám to stačí. Petr Smejkal z pražského IKEMu, díky. Na shledanou. Děkuji, na shledanou. Vám děkuji za pozornost a na viděnou za týden.